Takže čau děčobajky, já vás vítám u nového videa ze hry League of Legends. Dnes tu máme čempiona Orianu a vydáme se na mid. Jinak bych se vám chtěl omluvit, že opět bylo až po dlouhé době video. Z důvodu toho, že nějak teďka moc není čas, že jo, musí se dělat věci do školy a tak dále. Navíc tady měl livestream, takže kdo tam byl, tak vám děkujeme. Účast byla super, překonali jsme rekord. Teď naším rekordem je 38 lidí. Takže pokud je příště budete chtít překonat, já dám dopředu asi vědět, aby jsme to překonali. Třeba dáme tu 50, bylo by to fakt nádherný, jste lidi fakt úžasný, že nás takhle podporujete. Bohužel jsme ten náš, dá se říct, challenge nedali. Těch 500 odběratelů do konce roku, ale nějak nám to nevadí, prostě furt přibývají ty odběratele a nám se to hrozně líbí, jste opravdu úžasní a my vám děkujeme. Její pasivka Orianina je taková, že vlastně přidává do basic ataku magic damage a to vlastně plus 15 jakože z jejího ability power a každým seknutím vlastně na targetnutej jakože targetnutej cíl, tak vlastně ubírá čím dál víc a víc. Její kvéčko je hození a ta je koule a prostě zůstane na tom místě, kde je. Ubírá damage všem, čím projede. To si vylepšuju. Dvojité Včko je to, že mě a mé přátelé speedne a vlastně enemy slouvne a vlastně vyvolá se buď na mě, nebo prostě tam, kde je koule. Koule je většinou buď na mě, anebo tam, kam si ji položím. Dá se říct. Jinak za Orianu se fajnově farmí, takže doufejme, že dneska mi farmy bude. A to fajnově. Proti sobě mám Annie. Měl jsem bohužel last pick, nevím proč. Jakož jsem si už MMR celkem zlepšil, když poslední hru jsem prohrál. Jakož jsem měl tak trošku troly v týmu, no. Premade bot a... 6, měli 6-13 AD carry a 5-15 support, takže jako fakt OP premade, very. Ještě Ečko, tak to je takovej shield, můžu to buď hodit na svý nebo na sebe, dává to určitý shield, něco jak bariéra. A vlastně když ta koule letí na vás s tím shieldem, tak když někým prolítne, buď prostě enemy, buď to může být miniona nebo player, tak vlastně to ubere určitý damage. Ty si jako myslíš o sebe co? Když jako celkem ubrala, no. Bohužel, a má stůl, takže teď si to budu muset hlídat. Jaj. Házet koule jenom. Ne, prosím. Ten balon letí hrozně pomalej, no a ten child, to je celkem nevýhoda. Jako Annie nám celkem dává, no. Každopádně. Teď jsem myslel, že už tu menu nemám. Vlastně Orianna celkem bere manu, jaj, dobrý, ale já na ní žádnou kapku nekupu, nebo něco jako kupuje normálně kalich, protože mi to výhodnější. Kalich a bye. Jedu i ultra damage, protože ona fakt v tom lateu dokáže rozdat takový nehorázný damage. No dobrý, tohle přežil naštěstí. Třeba bych celkem jakože hodně rychle ten gang, protože hodí a tady to, kde je vůbec lísen je dole. A frklad. Tak nic, no. Bude to strong, no oni mají dobrýho supporta. Myslím, nemyslím jako, že je dobrý, to nevíme, ale asi jako hukl, no tak asi něco v něm bude, hlavně má hezký skin. Což neznamená, že je dobrý, ale podle jeho KDA taky není špatný, takže uvidíme, co z něj vyplyne v lateu, nebo prostě v dalším hraní. Potřeba bych
pomoct, zabít jí. Bylo by to pěkně jako mít nad ní převahu těl. Tu druhou se nestih, bohužel. Jo, teď jsem chtěl hodit kouli a nehodilo mi to, tak jak to? Pane bože, já to fejím ty lázy, ty. A ještě jsem, jo, teď jsem si vzpomněl, že po půl hodině jsem ještě nevysvětlil ulti. Ulti je takový prostě protočení, vyhodí to do vzduchu, protočí a teď se nejsem jistý, možná i slovné. Dívat se nechci. Protože se bojím. Ubere to damage jenom a neslouje, no ale i tak prostě ta ulti dost OP. Si ji napoukuju. Já věřím, že tady někdo bude, protože ona hrozně tak tlačí. Ježišmarja. That's last hits. That's last hits. Kudy jdeš, Lísine? Ty vole, kdybys šel křoví. Jsi takový retard, co? Jo, tak teď to bude fakt nenápadný, když tady před chvilkou byl. Tak pojď. Jsi fakt bodec. To já jsem taky bodec. Cítně. Are you fucking kidding me? Zabij! Good job. To jí musel zbýt hodně, tyjo, málo. Ti pomoc. Help me. Ježiš. To jsou fajty. Polský. Úplně. Moc. Tady prochází po teretou. Tak aspoň ten kill jsme dali, no. Aspoň teďka bude ta Any podfarmená, když on má víc farmy jak já, takže musím se začít snažit, protože za Orianu mít takhle málo, tak to abych se styděl. Oh, sorry. No SS. Byl problém, jen má Reďko, že jo? Jo. V pohodě. Kdyby ten Mundo nespal, tak mě mají. To je reverse Annie, ježiš, to je takový divný čem. A teď jsem v prdeli, přesně jo. Já jsem neměl kam jít. To tady byl ten uchylák Mundo. Lol. Já jsem se žil stunné a že já zdrhnu, no. Tak se to nepovedlo, failnul jsem to opět, jako vždycky. A opět Annie má kill. Annie už má dva killy, čímž nade mnou vede. I s jedním keepem vedu já, takže GG, jo, úplně. Ne, nelez tam. Annie je hrozný opečko, ale tyjo, prostě nechápu. Ne. Tohle je ještě v pohodě. Rozdýchávám se, už jsem byl skoro v promocích normálně do S3G a asi nic nebude. Tak to zabij, ale. On je retard. On si tam prostě nechá malýho creepa, aby se mi nespadnul obličko. Jo. Tak tohle je fakt best. Hej, a zas. Chci hodit kvěčko a nefunguje mi. Tak nic no, moc dlouho. Ale jo, tak jako beru no, ale bohužel ta Annie už má dva killy. Fail. Tak se jí bojím, že by byla ulti a
tak takhle. Tě budu poukovat, pak dám multi a GG. Tak nebudu pulovat, pushovat. No pojď do ní, pojď. Ty jsi zmastil sám. Dík. Dobrý. Ono to bude přece jen prostě vždycky si jen napušovat a nebo napulovat, napoukovat. Tak přesně tak jsem to chtěl říct. Napoukovat a díky. Jo, teď mi prostě flash, tak se pro ně jen flashnu a ignite. Lol, dík. Good job. What's sorry. Má stun, takže já si dojdu. No já si jenom hodím poťák a budu teďka jen čekat po taretu na minionky, nebudu riskovat. Nebylo by to dobrý, kdyby měla teďka kill, když jsem ji zabil. Zaspil tě. Musím se jí zabít i medvěda. Dá se to moc blbě. A neber mi miniony, jo? Díky. No, můžeš jí beka, já nepotřebuji dostat nějak pomoc. Že bych úplně potřeboval, úplně aha, tady křičel, když budu potřebovat, tak si křiknu. Já mám redkou, nemám blučko, no já jako radši bych si to prohodil. Aj. Jo, přejděte mi přes to, ať vás to slovne. Bič, dobrý, vzali se mě. Uf, teď jsem měl bobky, ještě že jsem měl tam flash, no. Flash je dobrá věc, no. Zas pozdě. Mám ulti. Tak jsem vás chtěl slouhnout, teda naspeedovat, přesně tak. Hej, ale nemusíte mi tady brát farmu. Go away. Máš tam Munda, si běž za ním. Já nepotřebuji přicházet do farmy. Ale expy. Teď tady ani není, tak se hezky můžu tyho na expy ta... No, teď jsem nesledoval a... Viděl bych tu na to, že půjdu. Už je tady Annie. Jsem chtěl ještě skvělý waveku, tak nic. No dobrý. Tak koupím si tohle. Kapku nekupuju, kapku kupuju jen vyloženě... SS. Kapku kupuju jen vyloženě většinou proti Zedovi, když mám proti sebe Zeda. Nevím proč, ale většinou proti APčkům kupuju Magic Resisty, že jo, protože jako proti Zedovi si to občas taky koupím, ale ten kvůli těm regenům, to většinou kupuju tu kapku, no. Co si koupím, já si počkám na ty boty. Annie tam je, dobrý. Ta Annie, už jsem jí předehnal ve farmě, předehnal jsem, nemám zas tak ani málo farmy, no, mohlo by to být hodně lehčí, no. A tak kdyby mi to debrali, tak teď mám takových 90 možná. Pěkně, škoda, no. Já jsem, pardon, já se zhlásil i pingoval. Já jsem nemohl v minulý hře. Prostě jsem pingoval. Třikrát jsem pingl, dvakrát jsem napsal SS. A pak jo, Ezreal chcípl a ještě napsal, where SS, vole, report. Tak to se mě úplně dostalo, takže prostě, jako no. Stane se, taky to občas tak jako flamu, no, že mě to naštve, ale. Prostě, když mi tam píšu, jak je to takový směšný. Zdrej. Mych je trošku moc, kámo. Dík. A sorry. Ale tak ty seš jungler.
Oh, on se flashl. Jinak, tyjo, kdyby se neflashl, tak tohoto hodí hezky na druhou stranu a byl by mrtvej. Tak tohle byl halus. Naštval mě. Bacha. Jdou ti tam. A SS. Ta Annie furt tady tyho senu není, ona furt někde pochoduje. Ježi, jsem si mohl vylepšit ulty. Pane bože. That fail. A kde se nějak nevadí, za chvilku mám další level, ale tak. Mohl jsem už druhý level. Snak mám cooldown, no. Co by tě, tyjo, má double buff. Ten nechci. SS. Aha. On celkem misuje, ten Mundo. On to zabil, no. Jo, už běžím, jo, díky. Blůčko by se mi, neříkám, že úplně se mi hodí. A? Dobrý. Vem si, jo, vzal si za to blůčko, jo. No, já mám ten kalich přece jen taky dává pěknou manu a... No, tak bude další. Jak to je u nich? Oni mají AP. Nic, tank. Nic, AD, takže staví někdo magic resisty, magic ne, takže nikdo, takže vojistavku taky nemusím koupit, tak to je otázka, koupím rabadonku a zdar, tady full damage. Sorry bros, ale ta Annie je furt sese, já nevím, to jestli mám hlásit, jo, to ona snad přijde, ona jen na tu lineu ani nepřijde, ona jen vždycky přejde, snaží se mě zabít a... Ale good job, jo, jako lane 2-2 není to nějak dobrý, ale tak jako jde to. Takhle už se mi to líbí, když se takhle farmí, ježiš, tohle je úplně nádhera. Tu Annie, nemít Annie stun, tak ji sundám. A teď musím ale fakt zrát. Tak zlouvni se o to. Nebudu riskovat, jsem jim ještě ponitil tě kouli. Já furt jo, já mám sice odemčenou, ale furt držím mezeníka, nevím proč, já jsem, mám takový zlozvyk. Už běžím, lásky. Tak, ulti na dva a běžíme. Pojďte, do nich. Do týhle bitch. Pojďte do ní, sundat. A, bojím. Ona vyvolává medvěda a jsme v prdele, víte to? A, jsi neviditelná, holka. Jo. Ne. Jo. Oh. Tak teď ani nevím, jak jsem se zachránil. Trolololololo. Sorry bros, that KS bitches, no problem, good job guys, jo, taky si myslím, teď ale já jsem ty úplně viděl, nevím, co mě zachránilo, já měl, tak dejme tomu stovku, ví na mě házala ulty, já jsem rychle mačkal Ečko, abych úplně prostě měl ten shield a najednou boom, a nevím, kde jsem vzal prostě tolik HPček, jako, přitom u nás nikdo healy nemá, že jo? Takže to bylo hodně divný, jakože. No tak jakože asi Lee se na mě skočil, takže ti mi dal taky, no tak nevím, ale jako mám double buff, 6-1, no tohle by mohlo jít, ale by 2. Tak pojďte, zabít tuhle Annie.
Tak co, budeš si dovolat? Víte, jak si na mě nedovoluju. Jsem tvrdý chlap. Jo. Stun. Ježiš, mu to letí tak dlouho, ta koule. Mhm, dat ulti. Best ulti ever. Fuck my life, fuck my ulti, fuck all. Pane bože, teď jsem to sfailil. Já jsem nespočítal s tím, že ta ulti, no, teda že ta koule bude tak dlouho letět. Ten je právě nejhorší, nejlepší je mít tu kouli většinou furt u sebe, no. Jo, tam jsem to hodil. Už to já? Ouch. No, tak to jdu radši dál. Blize nemám zrovna v lásce. Budu si zabít toho. Tohle. Já tě speednu. Mám blučko, že tady můžu spellovat celkem. Teď bohužel nemám ale ulti, no, 20 sekund, to nestíhám použít na tohle. Běž tudy, no, přesně tak. Tak. A pojď. On zmizel. Flash? There he go. Dobře, takže já jdu tamhle. Jo, já vím, já to vím, já jdu semka. Jenom. To není dobrý. Ucí. Je pravda, že to byla tohle má chyba, že umřeli. Já se tam hodím za nějakým trapným AD carryčkem, který nemá ani killin, bych řekl. Twitch, no, tak má tři, no, ale... Jako, bej tady s nima radši v team fightu. To nebyl zase takový team fight. Bych se flashil přes zeď. Měl jsem. Mám ulti, no, měl jsem flashovat. To je no. Oh, oh, boom. Teď jsem měl menší lag. Jste asi zaznamenali. 2-1 ranou. No, musíte jít tahle tady ta 8 HPček. Ještě to nepůjšli. To budem defovat. Hard def. Takže Annie už se odpartila. Takže to je Mundo, dá se říct, sám, ještě s Blitzem. Možná někde ten Twitch. Když pochybuju. Tak pojďte ho. Jo. Leono, promiň. Já se hodím za supportem. Tak, ne, no. Tak se jdu honit za tímhle idiotem. Ten je můj! Toho mi nikdo nevyžere! Proč jsem to tankoval já? Lol. Taret, down. Tak pojď do mě. Pojď. 1v1. Boom. Damage. Mega damage. Třeba máme tady někdo? Nebyl, dobrý. Já to odbackuju, jo, pěkně, nádhera. Super tým. Zabijte ho ale! No, co dělal? Jako čekal, že to zabije support, nebo co? Nebo trošku trolík. Nějaký to ADčko jako oni? Hurricane? Really? Jako, na Twitche to není špatný, ale já bych to nekupoval na rankedech. Mana regen, cooldowny. Ne, já si koupím tohle asi nejspíš. Abych měl nějaký ty HPčka, abych něco udržel, protože já jsem byl hrozný papír, teď už zase tak nejsem. Furt 6-1, já myslím, že to není zase tak špatná hra, ta farma. Nejlepší farma ze hry, no ale je to marný. 150 ve 25. Aspoň 200 bych měl, no. A tak mám aspoň ty killy, aspoň něco mám. Myslím, že jo, Lee Sin má nejvíc killů, ale tak mám zase nejméně úmrtí z celé hry. Takže by to mohlo jít, jako teoreticky, teď už jsem si koupil Rabadonku, takže to damage tam bude opravdu very, very damage. Jenom uznáte tady, že sklízím farmu.
ale dochází fakt jako... OP, zdrhej! What you doing? Bijáč. Oh, já mám trošku lagy, já jsem nemohl. Godlike. Možná teď si slyšel nějaký hlas, já nevím, to byl... Teď nevím, jestli to bylo z televize, nebo tady řvala moje mamka. Lol, to byl nějaký jaký, taková sirena. Trolo. Každopádně Mundo pušuje, ale tak... To pušem víc, jo. Tak a pojďte, zabijem Blize a zdar. Žičí. Blize totiž se loupí. Pojď. Oh, dal jsem ti za 100 ránu. Ty vole, dáváš to, ale když se nedobíjá rolinky. A bacha. Tenhle borec s velkým damage. Ten Mundo ale fakt jako... Jo, ona už tam šla Leona, ona ho vybije Leona. To pak jo. Pojďte zabije přes zdi, že se mi vždycky bavilo. Oh, OP. To nebyl dobrý nápad, když mají toho Blize. Proč jde po mně? Tak dobrý, ještě jsme ji zabili. Trololo. 8-1, legendary jsem. Report Munfo. Munfo. Tak, kupuje všechno ty magic resisty, už by mě bylo na čase. Mundo kupuje. V tomhle není nic. A tak jako tu vojstavku si bych si mohl koupit asi. To vybej sama, pojď Leono. On nemá žádný, no má celkem pěknou farmu jako a to je všechno. A jako farma je základ, no. Tak jako ono i s Hurricanem se farmí celkem jako lehce. Můžete jen stát a můžou k vám chodit minionky a jenom pum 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 pum. Samozřejmě s Orianem je taky lehký, že farmy, jenom já to neumím. A umím rozdat damage, to je hlavní. Já vás slownu, teda. Takhle ano, na speedu. Ten je můj. I just all KS. Jezus. Jezus. No tak. Trošku nevím anglicky. Hele, další kill. Nazdar. Ah, KS. KS report! Samozřejmě si robím standu, že jo? Přejem tady KS už všechno. Úplně. Jdem backa, tyjo, to nemá cenu. Nebo jo? A jsem chtěl být zase legendary. Jo, mám pár rád to legendary. Co? Já nejsem legendary? Jo, dobrý. 12-1-8, myslím, že to není nejhorší. Tak, udělal bych to jako GG, protože tohle už nemají šanci ubránit a navíc. Bum. Dát ulti. Push. Push. A ještě jsem tam tu gouli hodil. Takže pokud se vám tato hra líbila, určitě zanechte svoje hodnocení pod videem. A já se s vámi rozloučím, konečně se nám povedlo nějaké video, konečně se mi povedlo nějaké dobré skóre udělat na rankerech, takže se s vámi rozloučím, zatím se mějte a čau ty čovejky, gamblujte s námi!